Vráťo, v neděli nás čeká derby s Rounicí, ty jsi dobrozem přišel právě z Rounice, máš tam spoustu přátel, jak se na tenhle zápas těšíš? Tak určitě se na ten zápas těším jako hodně, tak kvůli takovýmhle zápasům se vlastně fotbal hraje, jo. Jak jsi tady zmínil, tak mám vlastně spoustu přátel tam a určitě jim nic jako nedaruju. Bůh ti vyrát, korou za Brozany, takže tak to je. Už jsi o tomhle zápase s někým z Rounice mluvil? O tomhle zápase konkrétně ne, ale tak s Martinem Metkem si občas napíšeme jako SMS, si zavoláme, ale určitě s klukama promluvím, no. Na takovéhle zápasy se obvykle vypisují prémie pro kabinu. Už si klukům něco slíbil, nebo je není potřeba motivovat? Tak na takový zápas určitě má každý motivaci svojí. Nikdo z Rounicí nebude chtít prohrát, ale určitě v týdnu něco vymyslíme, jaký motivační prvek, nějakou lahvinku nebo něco dobrýho večer. Když se vrátíme k tvému působení v Rounici, jak dlouho jsi tam vlastně byl? Tak do Rounice jsem přišel v 19 letech vlastně z Teplického Bečka a vydržel jsem tam až do teďka, vlastně až nějakých asi zhruba 8 sezon, teď je to možná 9. sezóna, no, rozjetá. No a co Brozane, ty jsi se tady uvedl ve velkém stylu, když jsi dal v polepech hat-trick, proti Čelákovicím na tebe byla penalta a přihrál si na gól. Nenasadil jsi sladku moc vysoko? No, abych řekl pravdu, jak jsem se toho bál, že jakoby nasadil, že uvidíme, jak to bude, no. Zápas od zápasu, polepech to vlastně byla taková souhra i náhod, jo. Nikde jsem hat-trick nedal, jako jsem za to rád za ten vstup, tak doufám, že se Brozanům vyplatím, no.